Ty vole, to si děláte srandu, ne? Děláte se mě srandu, ne? Chcete mě litoť? Dáša se zabývala u Luďana. Hej Pavle, klastej si svoje pivo, ano? Zabil jsi mi psa, tak pije tvoje piva. A to sa nikomu nepáči. Takže u tebe? Co se mnou dělá? Ale keď rozbehne umývačku. Měl mi auto šampónem. Niektorí zmenia názor. Mě se z něho či normálně postavilo. Most. V stredu o 22.10 na Jojke.